Aha, už vím pro koho. Teď nějaký lidi a někdo zazvoní, já jsem přišla. Náčku to bylo od ráno. Jak to? Ona chce ječel. Ona chce ječel. Snaží zlikvidovat, ne? No. Ten klop. Aby mohli jít ven. No. No, oni chodějí. Poledne, víš? Jo, jak jim otevřel. No, co moje? Na vodítko? Všechny? Ne, jenom to jedno. No pojď Náčku, tak se No tam jo, ještě tak můžeme jsme se podívat. vyzvedli. No, už jste se ho vyzvedli a... No ne, ono to jde, protože tady je ten... No, tohle, ten držák, to je škoda. Takže pak už bude jenom nahoře. Víš, že tam takhle Tady si smíchávám nahoře. A tohle bych možná měla všechny tady, protože tady nemáme drátek, nebo to mám udělat? A to byla spáno. To jsem se bodala. To bych to chtěla tady. Mám ještě jednu pásku, tak nahoře. Takže dáme nahoru. úplně nahoru. Tomuhle.